Desátá kapitola Hippolitin pás Všechno souvisí se vším, říká s oblibou Hercule Poirot nepříliš originálně. Říká, že to nikdy nebylo tak jasné, jako v případu ukradeného Rubense. Jednak Rubens nepatří k jeho oblíbeným malířům a navíc byl ukraden za zcela všedních okolností. Převzal ten případ jen proto, aby vyhověl Alexandru Simpsonovi, který se považoval za jeho přítele a pak také z určitých osobních důvodů, spjatých no, hm, s mytologií. Po krádeži Simpson poslal pro Puarota a vychrlil na něho všechna svá trápení. Rubensův obraz byl teprve nedávno objeven, kde tedy o dosud neznámé mistrovské dílo, o jehož autentičnosti však není pochyb. Byl vystaven v Simpsonově galerii, odkud jej někdo ukradl za bílého dne. Stalo se to, když nezaměstnaní přišli s vlastní taktikou, lehli si na křižovatky a vnikli do hotelu Ritz. a Malý hlouček vtrl také do Simpsonovy galerie a lehl si na zem pod transparent hlásající umění je luxus, nasiďte hladové. Majitel povolal policii. A z čiré zvědavosti se tam nahnula spousta lidí a teprve, když ruka zákona demonstranty z galerie vytlačila, zjistilo se, že nového Rubense někdo elegantně vyřízl z rámu a odnesl. Víte, byl to poměrně malý obraz, vysvětloval pan Simpson. Někdo ho mohl klidně vynést pod paží, zatímco se všichni dívali na ty úbohé nezaměstnané lupáky. A jak se ukázalo? Demonstranti dostali za nevinou účast na loupeži zaplaceno. Někdo jim doporučil, aby šli demonstrovat do Simpsonovy galerie. Proč? To se dozvěděli až později. Erkel Poros si pomyslel, že to byl docela zábavný trik, ale mínil, že neví, co by v té věci mohl dělat a zdůraznil, že jde-li o tak jednoduchou krádež, měl by pan Simpson policii důvěřovat. Alexander Simpson řekl, podívejte, puoroté, já vím, kdo ten obraz ukradl a v jakých rukách skončí. Podle názoru majitele Simpsonovy galerie obraz ukradl mezinárodní zlodějský gang pro jednoho milionáře, je Jemu se nepřičilo získávat umělecká díla za překvapivě nízké ceny a na nic se neptat. Rubens, řekl Simpson, bude propašován do Francie a tam bude prodán zmíněnému milionáři. Anglická i francouzská policie je sice v pohotovosti, ale podle Simpsonova názoru stejně selže. A jak se jednou dostane tomu špinavci do rukou, bude to mnohem těžší. S boháči se musí jednat zdvořile. A jsme u toho. Situace bude zřejmě delikátní a vy jste ten pravý člověk. Nakonec se bez velkého nadšení nechal Poirot přesvědčit a případ převzal. Souhlasil s okamžitým odjezdem do Paříže. Problém ho příliš nezajímal, ale díky jemu se seznámil s případem ztracené školačky, který ho velice zaujal. Prvně o něm slyšel z úst vrchního inspektora Džapa, který se u něho zastavil. Víde, jestli se nemýlím, odjíždíte do Francie, řekl Džap. Poirot mínil mušer, vy ve Skotlandiadu jste neuvěřitelně dobře informovaní. Máme své špehy. Simpson vás uhnal na toho svého rubence. Zdá se, že k nám nemá důvěru. No, to není podstatné. Chci vás požádat o něco úplně jiného když už jedete do Paříže, mohl byste zabít dvě muchy jednou ranou. Teď je tam zrovna inspektor Hirn a má spolupracovat s Frantíky. Znáte ho? Je prima chlap, ale nemá moc fantazie. Rád bych slyšel váš názor na ten případ. A o čem to mluvíte? Ztratilo se dítě. Dnes to bude ve večernicích. Vypadá to na únos. Je to dcera kanovníka z Krenčestru a jmenuje se Kingová... Winnie Kingová a vypověděl mu celý případ. Winnie cestovala do Paříže, kde měla vstoupit do exkluzivního penzionátu pro anglické a americké dívky z vyšších kruhů. V jehož čele stála slečna Poupová. Winnie přijela z Cranchesteru raným vlakem a v Londýně ji doprovázela členka spolku starších sester, které se ujímají takových úkolů, jako přelézt dítě z jednoho nádraží na druhé. Na Viktoríně nádraží ji předala slečně Buršové, zástupkyni slečny Poupové a pak spolu s dalšími osmnácti dívkami odjela Winnie vlakem s připojením na loď. Přes průliv La Manche se přepravilo 19 dívek, všechny prošli celnicí v Kalé, nastoupili do pařížského vlaku a objedvali v jídelním voze. Avšak když krátce před příjezdem do Paříže počítala slečna Vůršová hlavy, zjistila, že je jich jenom osmnáct. Aha, řekl Puar, stavěl ten vlak někde? No stavěl v Amiánu, ale v té době byla děvčata v jídelním voze a všechna tvrdí, že viny byla s nimi. Ztratila se, abych tak řekl, na cestě z jídelního vozu do kupé. No jinými slovy nepřišla do svého kupé s pěti dalšími dívkami, s tím je sdílela. No ty dívky nic nenapadlo, prostě si mysleli, že je v jednom z dalších dvou rezervovaných oddělení. Poirot pokýval hlavou, a kdy přesně byla viděna naposledy? No asi deset minut poté, co se vlak rozjel. Džab si decentně odkašlal. Naposledy byla viděna, jak vchází na toaletu. Puharo zamumlal zcela přirozené. A to je všechno? Ne, ještě něco. U trati byl nalezen její klobouk. Asi čtrnáct mil od Amiánu. řekl zachmuřeně Job. Ale tělo ne? Tělo ne. Puharo se zeptal, co si o tom myslíte vy sám? Nevím, co si mám o tom myslet. Z vlaku vypadnout nemohl, když po jejím těle není ani památky. Stavil ten vlak ještě někde za Amiánem? Ne. Jednou zpomalil kvůli semaforu, ale nestavil. A pochybuji, že by zpomalil natolik, aby mohl někdo bez úrazu vyskočit. Myslíte, že to děvče propadlo panice a pokoušelo se utéci? Nastupovalo do prvního ročníku a možná, že se jí začalo stýskat po domově. Ale na druhé straně je jí patnáct a půl. A to chce se mají děti rozum. A kromě toho měla po celou cestu dobrou náladu a bavila se s ostatními. Vlak jste prohledali? Ovšem, prošli ho celý, ještě než dojel na severní nádraží. Děvče ve vlaku nebylo, to je zcela jisté. A Džab dodal popuzeně, prostě zmizela. Vyvazila se. A to je hloupost. Co je to za děvče? Ale úplně obyčejná, normální, nemyslím, jak vypadá. Mám tu její fotografii. A žádné líbezné, poupátko v rozpoku to není. Podal obrázek Puarotovi a ten si její mlčky prohlížel. Bylo na něm hubené, vytáhle děvče s vlasy spletenými do dvou myších copánků. Nebyla to portrétní fotografie, ale momentka pořízená bez jejího vědomí. Jedla právě jablko, ústa měla otevřená, takže bylo vidět vybočené zuby a na nich rovnátko nosila brýle. já řekl, ošklivá holka, ale v tomhle věku bývají ošklivé. Včera jsem byl u zubaře a ve skeči jsem viděl fotku Mercy Gontové, letošní královny krásy. Pamatují si, jakou jako letou, když jsem byl u nich na zámku kvůli mloupačce. Uhrovitá, ošklivá, zobata, splihlé vlasy a vůbec. Přes noc se z nich stanou krásavice. Ale jak to dělají, to je zázrak. A se usmál. No ženy jsou zázračné pohlaví. No a co rodina toho děvčete? Řekli něco, co by vám pomohlo? Džab zavrtila hlavou. Nic takového. Matka je invalidní, chudák starý kanovník King je úplně zdrcený. Tvrdí, že strašně po Paříži toužila a moc se na cestu těšila. Chtěla studovat malířství a hudbu. Dívky od slečny Poupové stulují totiž umění s velkým U. A jak možná víte, ústav slečny Poupové je vyhlášený. Navštěvuje její mnoho dívek z dobré společnosti. Je přísná, hotová dračice, velice drahá a velice opatrná při výběru žaček. Puaro si povzdechl. Znám ten typ. A slečná Buršová, která přivezla děvčata z Anglie, moc rozumu nepobrala. Hrozí se, že to zmizení bude slečna Poupová považovat za její chybu. Poirot řekl zamyšleně, nefiguruje v tom případu nějaký mladík? Job ukázal na fotografii, vypadá na to. Ne, nevypadá, ale bez ohledu na to, jak vypadá, může mít romantické srdce. 15 let není zas tak málo. Dobrá, řekl Džab, jestli se z vlaku vypařila pomocí horoucího srdce, dám se do čtení divčích románků. A s nadějí pohledl na Puarota. Nic vás nenapadá? Puaro zvolna zavrtěl hlavou a zeptal se. Nenašli se náhodou utrati také její boty? Boty? Ne, proč boty? Jen tak mě napadlo. Zamumlal Puaro. Erkil Puaro chtěl právě sejít dolů, kde na něho čekal taxík, když zazvonil telefon. Zvedl sluchátko. Ano, ozval se Job. To jsem rád, že jsem vás ještě zastil. Už je povšem vážený. Když jsem se vrátil do jadu, našel jsem tam vzkaz. Děvče bylo nalezeno u hlavní silnice 15 mil od Amiánu. Je pod drogami a nemohou z ní dostat rozumné slovo. Lékař říká, že byla umámená. Ale jinak je v pořádku, nic se jí ni nestalo. Puero řekl zvolna, takže mě už nepotřebujete. Bohužel ne. Vlastně se omlouvám, že se vás obtěžoval. Džab se zasmal vlastní ducha plnosti a zavěsil. Erkel Puaro se nesmál. Pomalu zavěsil a v jeho tváři byla patrná starost. Inspektor Hirn se na Puarota zvědavě zadíval. Nenapadlo mě, že by vás to mohlo tak zajímat, pane. Dostal jste vzkaz od vrchního inspektora Japa, že se na to s vámi možná podívám, zeptal se Puaro. Hirn přikývl. Řekl, že sem přijedete v nějaké jiné záležitosti a že byste nám mohl s tou záhadou pomoci. Ale teď, když se to všechno vyjasnilo, jsem vás nečekal. Myslel jsem, že se budete věnovat svému případu. Ten může počkat, mínil Erkil Puaro, ale tahle záležitost mě velice zajímá. Mluvíte o záhadě a říkáte, že to skončilo, ale vždyť záhada je to pořád. Dál. Pane, děvče se našlo a nic se mu nestalo. To je hlavní. Ale neřeší to problém, jak se dostala zpět, že? Co říká ona? Viděl nějaký lékař? Co říká on? Říká, že jí dali nějakou drogu. Byla omámená, ještě když ji našli. Ona sama si od odjezdu z Krenčestru téměř na nic nepamatuje. Všechno, co se dělo potom, jako by měla vygumované. Doktor se domnívá, že mohla mít lehký otřes mozku. Našel v týlu podlitinu. A tím lze podle jeho názoru vysvětlit, že má okno. Což se někomu velice hodí, konstatoval Puaro. Inspektor Hýrn řekl pochybovačně: No nemyslíte si, pane, že toto děvče jen hraje? A vy? Já ne. Myslím, že nic nepředstírá. Je to milé děvče, i když na svá léta ještě trochu dětinské. Nehraje to. Chtěl bych vědět, čí je to dílo a proč to ten někdo dělal. No pokud dělal to proč, řekl bych, že to byl pokus o únos, pane. Chtěl ji držet tak dlouho, dokud nedostane výkupné, ale nedržel. No když se strhl takový pokřik, ztratili nervy a honem pohodili u silnice. Poirot mu položil skeptickou otázku. Jaké výkupné mohli čekat od kanovníka Krenčesterské katedrály? Hodnostáři anglikánské církve nejsou žádní milionáři. Inspektor Hirn usoudil lesele, no podle mého názoru to všechno rozfušovali. Ano, to je váš názor. Jin se lehce začervenal. A váš, pane? Já chci vědět, jak se vypařila z vlaku. Policista se zachmuřil. No, to je tedy opravdu záda. Jede vlakem, sedí v jídelním voze, baví se s ostatními a za pět minut zmizí, čáli máry fuk, jako mávnutím kouzelného proutku. Přesně tak. Jako mávnutím kouzelného proutku. Kdo ještě byl v tom vagónu, v němž slečna Poupová rezervovala kupé pro své schovanky? A to je dobrá otázka, pane. To je důležité. Dokonce velmi důležité, protože to byl poslední vagon a jakmile lidé po obědě odešli z restauračního vozu, personál zamkl dveře. Vinikingová se vrátila do svého vagonu s ostatními. Škola tam měla rezervovaná tři kupé. A kdo byl v těch ostatních? Hín vytáhl notes. Slečná Jordanová a slečná Batasová. Dvě staré pany středního věku, které cestovali do Švýcarska. To je v pořádku. Jsou to bezúhoné dámy. Hampshire, odkud pocházejí, jsou známé. Dále pak dva francouzští obchodní cestující, jeden z Lyonu, druhý z Paříže, oba vážení muži středního věku. Pak mladý muž, James Elliot, s manželkou a ta byla vyparáděna jako straka. On má špatnou pověst, policie ho podezírá z účasti na nějaké pochybné transakci, ale do únosu nikdy nefušoval. Přesto bylo jeho kupé důkladně prohledáno, ale v jeho příručním zavazadle se nenašlo nic, co by svědčilo, že je do případu zapletený. A neumím si představit, jak by mohl být. A poslední osobou je americká dáma, paní Sajderová, která jela do Paříže. Není o ní známo nic, ale zdálo se, že je v pořádku. To je všechno. Erkel Poirot řekl: Je zcela jisté, že vlak po odjezdu z Amiánu už nikde nestavil? Naprosto! No Jednou zvolnil, ale ne natolik, aby mohl někdo vyskočit, aniž by si pořádně potloukla, možná se i zabil. Proto je ten problém tak zajímavý. Studentka se vypaří, jako by nic za Amiánem. A jako by nic se najde zase zrovna za Amiánem. A kde byla mezi tím? Inspektor Hirn potřásl hlavou. No, když se to řekne takhle, tak to vypadá nemožně. A já, mimochodem. Prý jste chtěl něco vědět ohledně bod toho děvčete, no když ji objevili, tak měla v pořádku na nohou boty, ale jiný pár bod ležel u trati. Našel je hlídač návěští a protože byli zachovalé, odnesli je domů. Byly to pevné černé štěrovací bodky. Aha, řekl Poirot a bylo vidět, že ho to potěšilo. Inspektor Hearn řekl zvědavě, no nechápu, čím jsou ty boty důležité, pane, mají nějaký význam? Potvrzují moji teorii, řekl Erkel Poirot. Teorii o kouzelném proutku. penzionát slečny Poupové se nacházel jako mnohé jiné toho druhu ve nej. Erkil Poirot právě obhlížel důstojné průčely, když tu se náhle kolem přehnal zástup dívek, které se vyhnuli zevrat. vrat. Na počítalých 25. Všechny byly stejně oblečené, měli na sobě tmavě modré kabátky a sukně a na hlavách nemožné anglické klobouky z tmavě modrého sametu s nápadnou stuhou v barvách slečny poupové, nachové a zlaté. Všechny byly ve věku od 14 do 18, štíhlé i kypré, blondinky i tmavovlásky, nemotory i ladné krásky. Jako poslední kráčela s jednou z mladších dívek šedovlasá, nervózně vyhlížející žena, kterou Puaro typoval na slečnu Buršovou. Puaro chvíli postal a pozoroval je. Pak zazvonil a požádal o rozhovor se slečnou Poupovou. Slečna Lavinia Poupová byla úplně jiná než její zástupkyně slečna Buršová. Slečna Poupová byla osobnost. Slečna Poupová vzbuzovala respekt. I kdyby slečna Poupová musela před rodiči blahoskloně slevit ze své strohosti, pořád ještě by si udržela zjevnou nadřazenost nad ostatním světem, což je pro ředitelku školy dar k nezaplacení. Šedé vlasy měla pečlivě učesané, kostým byl strohý, ale elegantní, byla schopná a vševědoucí. Místnost, v níž Puarota přijala, byla pracovnou kultivované ženy. Elegantní nábytek, květiny, několik zarámovaných a podepsaných fotografií těch žákyň slečny Poupové, které ve světě něco znamenaly, některé dokonce v toaletách a s péřovými ozdobami, v nichž byly uvedeny ke dvoru. A na stěnách vysely také reprodukce děl světových mistrů a několik pěkných akvarelů, všude čisto, všechno nablízkané, Člověk přímo cítil, že v této svatyni by si netrouflo se usadit ani zrnko prachu. Slečna Poupová přijala Poirota s jistotou profesionálky, jejíž úsudek zřídka kdy selže. Pan Erkil Poirot, přirozeně znám vaše jméno. Předpokládám, že přicházíte v nemilé záležitosti viny Kingové. Velice nás to mrzelo. Slečna Poupová však nevypadala rozmrzelé. Přijímala pohromy tak, jak je třeba. Kompetentně je zvládla a tím je prakticky zredukovala na nulu. Nic takového se nám dosud nepřihodilo, sdělila slečna Poupová. A už se také nepřihodí, hlásala celá její bytost. To děvče je v prvním ročníku, že? zeptal se Erkel Poirot. Ano, Měla jste s a jejími rodiči předběžný rozhovor? Už dříve, před dvěma roky. Byla jsem nedaleko Krenčestru, vlastně na návštěvě u biskupa. Ton, to jimž to slečna Poupová sdělovala, vybízel. Všimněte si, prosím, patřím k lidem, kteří navštěvují biskupy. Za svého pobytu jsem se seznámila s kanovníkem a jeho manželkou. Paní Kingová je bohužel invalidní a tehdy jsem poznala i jiný. Velice dobře vychovaná dívka s vybraným uměleckým vkusem. Řekla jsem paní Kingové, že ji za rok, za dva, až skončí všeobecné vzdělání, ráda přijmu do svého ústavu. My se, pane Puarote, specializujeme na výtvarné umění a hudbu. Vodíme dívky do opery. A do Comédie Française. navštěvují přednášky v Louvre. Zveme přední mistry, kteří je zasvěcují do tajů hudby, zpěvu a malování. Naším cílem je širší pohled na kulturu. Náhle si slečná Poupová uvědomila, že Poirot není rodič a dodala stroze, čím mohu sloužit pane Poirote. Rád bych věděl, co je změný. A kanovník King Přijel do Amianu a odveze si viny zpátky domů. Po takovém šoku, který to dítě utrpělo, je to to nejlepší, co může udělat. V delikátní případy sem nebereme, pokračovala. Nejsme zařízené na péči o Řekla jsem Kanovníkovi, že podle mého názoru udělá dobře, když si ji odveze. Erkil Porosej zeptal bez obalu. Co se podle vašeho názoru slečno Poupová vlastně přihodilo? Nemám no, nejmenší představu, pane Puharote. Celá záležitost, tak jak jsem o ní slyšela, mi připadá naprosto neuvěřitelná. Opravdu se mi nezdá, že bych měla z něčeho vinit pracovnici našeho ústavu, která měla dívky cestou na starost. Ledaže snad její nepřítomnost měla zjistit dříve. Navštívil vás už někdo od policie? Aristokratická slečna Poupová se lehce zachvěla a řekla ledově: Byl to nějaký pan lefář z prefektury. Chtěl vědět, mohu-li něčím vnést do situace jasno, to jsem přirozeně nemohla. Pak řekl, že by si chtěl prohlédnout kufr viní. Řekla jsem mu, že tu v této záležitosti byl už jiný příslušník. Zdá se, že se jejich oddělení překrývají. A brzy poté mi někdo telefonoval a trval na tom, že jsem jim nepředala všechno, co sebou Winnie přivezla. A s tím chlapíkem jsem se moc nebavila. Člověk se nesmí dát zastrašovat byrokraty. Uaro se dlouze nadechl. Jste statečná, řekl. Velice vás proto obdivuji, slečno. Předpokládám, že jste vinný kufr po příchodu vybalili. Zdálo se, že je slečna Poupová poněkud vyvedena z konceptu. To je rutinní záležitost. Držíme se zapěhnuté praxe. Po příjezdu si dívky vybalí věci a uloží je tak, jak to od nich budu v budoucnosti vyžadovat. Věci Winnie Kingové byly vybaleny zároveň se zavazadly ostatních dívek. Přirozeně jsme je potom zase zabalili a zavazadlo jí předali tak, jak přišlo. Přesně tak? Přešel ke stěně. E tohle je jistě obraz slavného krenčesterského mostu s katedrálou v pozadí. Máte pravdu, pane Puarote? Viního ho zřejmě malovala, aby mě překvapila dárkem. Byl zabalený v jejím kufru a na obalu bylo napsáno proslečnu poupovou od viní. Je to od toho dítěte velice milé. Oh, a co si o něm myslíte? Jako o obraze. On sám viděl mnoho obrazů Kerenčesterského mostu. Byl to námět, který každoročně zadávali na akademii někdy jako olejomalbu, jindy jako akvarel. Viděl ho namalovaný dobře, průměrně i špatně, ale ještě nikdy ho neviděl namalovaný tak primitivně jako na tomto plátně. Dovolíte, slečno. Sundal obrázek a odnesl si ho k oknu. Prohlížel si ho a pak zvedl oči a řekl, rád bych vás, mademoiselle, poprosil o tento obrázek. Ale pane Puarote, Nebudete přece předstírat, že vám na něm velice záleží, je to mazanice. A souhlasím s vámi, že nemá uměleckou hodnotu, ale je to práce mé žákyně a ujišťuji vás, pan že tento obraz je velice nevhodný na to, aby vysel u vás na stěně. Nevím, proč to říkáte, pane Puarote. Za okamžik vám to dokážu. Vytáhl z kapsy lahvičku, houbičku a pár hadříků. Ale nejprve vám povím jeden příběh, madmozel, který se podobá příběhu o ošklivém káčátku, když se proměnilo v labuť. Za řeči pilně pracoval a místnost se naplnila pachem terpentínu. Vy asi na reviální představení moc nechodíte, že? No to tedy opravdu nechodím. Připadají mi taky jalová. Jalová to ano, ale někdy bývají i poučná. Viděl jsem jednu reviální umělkyni, která jakoby zázrakem dokázala měnit svou osobnost. V jednom výstupu byla kabaretní hvězdou, skvělou a okouzlující, o deset minut později byla zakrnělým chudokrevným dítětem ve cvičebním úboru a jakoby huhněla kvůli nosním mandlím, a po dalších deseti minutách se změnila v otrhanou cikánku, která hádala o komediantského vozu z ruky. No to je nepochybně možné, ale nechápu. A já vám to vysvětluji. Kdo mávl ve vlaku kouzelným proutkem? Studentka viny s plavými culíky, brýlemi a rovnátkem na zuby jde na toaletu. O čtvrt hodiny později se vynoří řečeno slovy inspektora Hírna naparáděná jako straka. Tenoučké hervávné punčochy, celíčky s vysokým podpadkem, norkový kožich, schoval školní uniformu a na kučeravých vlasech seděl odvážný kousek sametu zvaný klobouček. A teď tvář, ach ano, tvář. Červeně na tváře, pudr, rtěnka, maskara na oči. Jak doopravdy vypadá ta mistrině rychlého převleku? To vypatrně jen pán Bůh. Ale vy jste přece, matmozel, často sama výdala, jak se z ošklivé schovanky, jako by zázrakem vyklube přitažlivá, krásně upravená dáma ze společnosti. Slečna Poupová zalapala podechu. Chcete říct, že se Viny Kingová převlékla za... Nikoli. Viny Kingová ne. Viny Kingová byla unesena hned v Londýně a její místo zaujala naše mistrině rychlých převleků. Slečná Buršová viny Kingovou nikdy předtím neviděla. Jak měla vědět, že ta studentka s culíky jako myšimi ocázky a rovnátkem na zuby není vůbec viny Kingová? Až potud to bylo dobré, ale podvodnice si nemohla dovolit dojet až sem, protože vy znala skutečnou viní a proto čáry máli má fuk. Viní zajde na toaletu a vyjde o tamtud jako manželka Jima Eliota, který má v pase zapsanou také ženu. Culíky, brýle, přízové punčochy a rovnátko na zuby, to jsou drobnosti, které nezaberou moc místa. Ale těžké humpolácké bodky a klobouk, ten nepodajný britský klobouk musí zmizet. A tak vyletí oknem. Později přepraví skutečnou vinný přes kanál. Nikdo se po nemocném spola omámeném dítěti transportovaném z Anglie do Francie neschání. A potom je tiše vyloží z auta u hlavní silnice. Jestli jí dávali po celou tu dobu skopolamin, nebude si z toho, co se dělo, pamatovat prakticky nic. Slyšná poupová, na Puarota jen zírala a pak se zeptala, ale proč? Jaký smysl by měla tahle nesmyslná maškaráda? Šlo o kufr viny Kingové. Tito lidé chtěli z Anglie do Francie něco propašovat. Něco, po čem by šel každý celník. Něco, co ukradli. A co je bezpečnějšího než školní kufr? Vy jste známá, slečna Poupová, a váš penzionát je proslulý. Na severním nádraží se kufry slečen z penzionátu odbavují hromadně. Jde přece o známou anglickou školu slečny Poupové. A co je později po únosu přirozenějšího, než že poslali pro dívčino zavazadlo a předstírali, že jsou z policejní prefektury? Herkil Poirot se usmál, ale naštěstí tu byly vaše školní zvyklosti. Kufr jste po příchodu vybalili a našli tam dárek viny pro vás. Třeba, že to pochopitelně nebyl ten, který pro vás viny zabalila v Krenčestru. Přistoupil k ní. Tento obrázek jste mi věnovala. Podívejte se na něj a sama uznáte, že se pro váš exkluzivní dívčí penzionát opravdu nehodí, ukázal jí plátno. Jako pod dotakem kouzelného broutku krenčesterský most zmizel. Na plátně se objevila mýtická scéna v bohatých tlumených barvách. Poirot řekl tiše, Hipolitin pás. Hipolita dává svůj pás Herkulovi. Rubensova práce. Velké umělecké dílo me tu pro vaši pracovnu poněkud nevhodné. Slečna popová se lehce zapířila. Hypolita měla ruku na opasku, a jinak na sobě neměla vůbec nic. Herkules měl přes rameno pohozenou lví kůži. Smyslná dráždivá Rubensova těla. Slečná Popová nebyla opět duševní rovnováhy a řekla krásné umělecké dílo, a přesto však, jak říkáte, musím přihlédnout k rodičovským citům. Někteří jsou trochu úzkoprsí, jestli rozumíte, co tím myslím. Toku došlo, když Puaro vycházel z ústavu. Obklíčil ho, sevřel a přemohl zástup děvčat, štíhlých i kyprých tmavovlásek i světlovlásek. Mundie, je! tohle je skutečný útok amazonek! Vysoká blondýna zvolala: Roznesla se zpráva! Sevřeli ho ještě těsněji. Zmizel v přívalu mladého temperamentního ženství. 25 hlasů naladěných každý v jiné tónině se spojilo v jediné větě. Pane Fuarote, dáte mi autogram?